Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šachy, Já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na další legendární partii legendárního Alexandra Alechina. Tahle ta partie se hrála v roce 1921 v Budapešti, Alechin má bílé a šter Karoli má černé. Dobrá, nebudem se moc bavit o zahájení, protože teďka možná bylo lepší zahrát střelc E7 a dejme tomu, že ty další tahy asi dávají smysl. Proč? Protože malý rozdíl v tomto okamžiku je, že ten černý zahrál střelec na d6. Asi se nic neděje, ale Alechin ho vyzkouší. A zahraje sem na b5. Snaží se získat výhodu dvou střelců v zahájení. Ten černý by možná mohl zahrát střelec na b4, ale tahle ta výměna těchto střelců by asi pomáhala víc bílému než černému, a ten černý zahrál střelec na E7. Nic moc se neděje, ještě upozorním na centrum. Centrum nám vždycky říká, jak se ta partie bude vyvíjet. V tomto okamžiku černý má jednoho pěšce v centru a bílý taky. Takže taková rovnováha. Po tahu dáma na C2, C6 se ten kuň vrátil na C3 potahu střed na D3, ještě jednou se pojďme podívat na centrum. Možná si myslíte, že to nedává smysl se dívat na centrum, ale věřte mi, že všechno, co hledáme, najdeme právě tam. Po vzeti na C4 ten černý ztratil svého jediného pěšce v centru a od tohoto okamžiku, jenom bílý má svého pěšce na těch centrálních políčkách a jenom on může říkat, že má výhodu v centru. Správně teďka ten černý musí útočit proti této výhodě a zahraje tah C5. Možná bylo lepší teďka zarošovat, než vzít na C5, protože zase když se vrátím, tak teďka tady nikdo nemá žádného pěšce a ta pozice je otevřená. Můžeme si rozdělit centra na zavřené, blokované, otevřené, polootevřené a v tomto okamžiku je tady volný D sloupec. V centru nemá nikdo žádného pěšce zatím, protože po rošádě archin zahraje čtverku a je zpátky. Vidíte, že když se to nepodaří, nebo když to prostě nejde přesně tak, jak chceme, tak je důležité se dívat na centrum. Nejednou, dvakrát, třikrát, ale pořád to centrum kontrolovat, protože já říkám s nadsázkou a trošku s legrací, že nezoufej a centralizuj. Centralizuj a věř tomu, že ta pozice to udrží. V tomto okamžiku ten bílý má centrálního pěšce, možná bohužel pro toho černého, tak E5 není dobrý, protože by dával políčko D5 a F5 toho důvodu ten černý musí malinko strpět svoji nevýhodu v centru. Zahrál střelec na B7 střelec G5, dáma C8 a dáma E2. Po tahu střelec B4 se snaží ten černý být aktivní. Já tomuto plánu moc nevěřím, protože aktivní je jenom střelec a dáma. Zatímco věžka, kůň, a ta věžka, možná ještě tady aktivní střelec, jsou trošku pasivní. A já věřím tomu, že se tím, než budeme aktivní a hrát agresivní šachy, je potřeba dát do hry všechny figurky, najít pro ně pěkná políčka, nějaký důvod, proč ty figurky máme ve hře a potom, ať jsme aktivní. Jenomže potahu střelec na B4, ten Alechin zahrál tak střelec na D3. Ten střelec je aktivní a agresivní, útočí na černého krále. A když se budeme bavit o tom, kdo má výhodu a nevýhodu, tak se vždycky můžeme bavit o tom, kdo má lepší pěšce, kdo má lepší figurky, kdo má aktivitu a kdo má slabšího krále. V tomto okamžiku je všechno v pohodě. Možná si myslíte, že ten černý je aktivnější, ale určitě strach nenahání bílému, nehrající černého figurky. V tomto okamžiku ten černý vzal na C3. Když si vzpomenete na to, jak ten černý zachraňoval svého střelce v zahájení, tak teďka možná zbytečně ho dává. Bílý bude mít v otevřené pozici, centrum je otevřené, výhodu dvou střelců. Bílý bude aktivnější, protože dvojice střelců miluje otevřené pozice a do toho dejte ještě převahu v centru. No v tomto okamžiku není potřeba brát hned na C3. Stačí zahrát věž na C1 a černý šel do nějaké varianty, kde vzal na E4 pěšce. Jenomže po vzetí na E4, dáma E4, dáma E2, střelec na A5, se poté podívat, co se stalo? Centrum vyletělo do povětří. Tam prostě bouchla bomba. V takovýchto otevřených pozicích je důležitá aktivita a mít dobře postavené figurky. A když se ještě jednou podíváme na tu pozici, tak vidíme, že černý král je bez obránců, je nahý. Skoro všechny figurky černého jsou na dámském. Já se ptám, která z těchto figurek bude pomoct černému králi, když na něho zautočí bílá armáda. Bílí pohrozí tam B4. Černý dám A6, c 4 a Jezes A4. Když jsem říkal, že máme mít aktivní figurky, máme hrát přes centrum, máme centralizovat a nemáme zoufat. Tak to je přesně to, co ten černý nedělá. Prostě má špatně postavené figurky. Vůbec nerespektuje to, že ta pozice si říká o aktivitu. A aktivní je ten, kdo má aktivní figurky, protože teďka zahrál Alechin tak střes na Jen se pojďte podívat, kdo opravdu pomůže černému králi v této pozici. Vzít na F6 nejde. Protože kdyby ten černý vzal na F6, tak je tam věž G4 šach a bílý vyhraje dámu na A6. Stačí ten otah, abyste dámou z E2 vzali dámu na A6. Takže ten střelec je nedotknutelný. Když tento střelec je nedotknutelný, wow, tak s černým není dobře. Zahrál běž na C8. V tomto okamžiku to vypadá, že tady je mm, starost, protože může být věž C8, dáma C8. Může být B3, ale když chcete útočit, tak nechcete měnit figurky. Ten Alechin zahrál dáma E5. Tak se na to pojďme podívat. Dáma C4 je dáma G5. Samozřejmě netka je tam dáma H6, takže by se asi muselo stát A 8 šach, šach, šach a minimálně tady dáma. Asi by věřil, že tohleto už bílý vyhraje. Takže tohle tohleto všecko, alechn viděl a vlastně nabídl zadarmo svoji věžku. Ale už každý ví, že co je zadarmo bývá dvakrát tak drahé a právě proto, ten černý si je rozmyslí, jestli tu věžku vezme. Kdyby vzal věžce C4, dáma G5, asi věž G4, tak je tady dáma A4. No jo, nemusíme vždycky hrát na maty, stačí na materiál. Vidíte, jak ty figurky černého, které jsou na kraji šachovnici, jsou slabé. A jak je ten bílý bere. V této variantě by se černý nezachránil. A Samozřejmě může hrát běž C5. A to hrál. Dáma G3. Hrozba matuje víc než nějaká věžka na C4, G6. No a v tomto okamžiku černý ztratil svoji figurku. Jestli ten černý nic nevymyslí, tak má o figurku méně. A není to náhoda, protože ten černý si dal své figurky na kraj šachovnice. Nerespektoval centrum. Nebyl aktivní. A když se na to podíváte, tak jsme v tahu číslo 26 a v tomto tahu černému nehraje věžka na A8. To se prostě nemůže stát, abyste nehráli, nebo aby váš soupeř nehrál všemi figurkami, protože šachová hra má své zákony. A kdo ty zákony poruší, ten nepůjde do vězení, ale ten prostě nevyhraje. Dáma na d3. Věž d4 a dáma po 4 Samozřejmě ten bílý si může dovolit nabídnout výměnu dám, když má o figurku víc. A když ten černý odmítne, tak je tam dáma h6, dáma g7 mat. Ten černý se teďka vzdal. Ale když se na tu partii podíváme ještě jednou, tak uvidíme, že ten Alechin těm šachům víc rozuměl. Dál do hory své figurky. Napadla střelce, dobře. V tomto okamžiku mu černý odevzdal centrum. Nic se neděje, protože Alechy mu to vrátí, ale bude se snažit do, do, centra vrátit. Takže je zpátky tam, kde chtěl být. V tomto okamžiku ten černý porušuje všechny své zákony, když hraje jenom jednou figurkou a myslí si, že teďka v tomto okamžiku získá zdarma pěšce. Jenomže, když nemáte ve hře všechny své figurky, a hrajete jednou figurkou nebo dvoumi, tak to nestačí. Musíte hrát veškerou svoji armádou. I když si myslíte, že v tomto okamžiku berete pěšce. Ale neříká, že ber každého pěšce, když to není nebezpečné. Jenomže hrát party bez figurek je ještě nebezpečnější. Pěšce jedna, teďka taková malá varianta, kde Anechin krásně odhadl, že ty figurky se musí chránit a když se budou navzájem ochraňovat na dámském křídle, tak dobrý hráč vidí, že na opačné straně šachovnice na nás čekají pěkné příležitosti. A potahu věž na B1, hrozí B4. A jednou jsou tam opravdu všechny figurky na Ačku. Ten tah střez na F6 je geniální je geniální v tom, že ten Alechin viděl, že ten černý to má špatně postavené. A jenom, že viděl. On to správně vypočítal, protože musel vidět teďka tak dáma E5 a v obou variantách jsme viděli, že ten černý nemůže vzít tu věžku. Wow, neskutečné. Kdyby teďka vzal toho střelce, tak si myslím, že tady je věž G4. Dach. A vidíte, nikdo mu nepomůže, protože kdo by mu mohl pomoci, tak sedí hloupě na A sloupci. Říká se, že by figurky neměly být na kraji šachovnice, ale měly by být v centru. Vidíte, že na tom něco bude. Když se podíváme zpátky, tak tady už je taktika. Dáma G3, G6 a o figurku víc. Pěkně to ten Alechin. Zahrál. Já si myslím, že přesně to je ta nejlepší cesta, jak hrát lepší šachy. Nemusíte studovat stovky knih. Stačí studovat stovky partií. Alechina, Laskera, Karlsena. V těchto partiích je opravdu všechno. A jestli chcete hrát dobré v šachy, tak není lepší cesta. Možná není jiná cesta, než opravdu si otevřít 100 partií v databázi a jít jednu za druhou. V těchto partích je všechno, co musíte umět, protože jestli tí hráči byli nejlepšími na světě, tak v tom bude nějaký důvod. A ten důvod, proč byli nejlepšími, jsou právě jejich partie. Jak těm partím rozuměli, jak viděli, co hráli, čemu věřili. A to je moje rada na závěr tohoto videa. Jestli opravdu chcete hrát lepší šachy, tak Alichinem, s Laskerem, s Karpovem, s Kasparovem a nakonec i s Robert a Petr Šachy, protože každý den vám přinášíme zajímavé partie, zajímavé okamžiky a inspirací k tomu, abyste opravdu hráli lepší šachy. Jo, na konci tohoto videa vám děkuji za každý like, odběr, komentář a budu se těšit na další setkání při další pěkné partii. Mějte se famozně. Ať vás šachy baví a ať vás šachy baví s námi. Čau, čau, čau.